Dilalabar Iran, Buratak Abiyat Uçek, Radlo Navarşe Yüzmeyo. Boğuşka Pıra Mrakya Asımbal. Şedeye Yenebe, Şedeye Kutsal Kutsi, Şedeye Kutsal Kutsi, Şedeye Kutsal Kutsi, Şedeye Kutsal Kutsi, İvotsi, Şeknoy Şedeye, Adokut Kutsi'de, Yine Tönebi. Ale něco barevného se na světě bylo. Duha, dítě slunce a deště se starost. Bouřka byla její cesta, ale neměla ji ráda pro její krásu. Schovala duhu pod velkou hromadu krut, tam duha ležela zmrtvá, nemohla se pohnout, hrupy tlačily a stupily. Dole na zemi byly vysoké kulínky na kurých nožkách. Těch žili kohouti. Ale nebyli zdaleka takový švihnáci, jak jim dneska. Předtí měli černobílé jako klávesnici kladu. Protože tenkrát bylo ledaco spruhované nebo kultikované, něco bylo i kostičkované, ale barevné nebylo nic. Že byly zrovna velikonoce, měly kohouti černobílé ocasy, pletené rucopánky jako pomáhky. Na kulínky byla hluboká rukve, do té schovávaly kohouti vajíčka, která ukradly se děti. Na dno rokle stáhl dlouhý den. Kohouti vajíčka doputávaly k okraji rokle, a dolů docela vajíčka padla. Vezla požerzíku a šlo jim pro špatně. Vajíčka nemají ličky s dýmky. A jak zkuší šatný. Padala ze žebříku dolů a křičela. Ksá, ksá, ksá. Kohouti byli rozčílení, běhali kolem a občas šlápli na vajíčko. A vajíčko zaplakalo. Au! Kohouti dávali další a další vajíčka, byli to schánčlivý kohouti a zpívali si přitom. Nevyčte nikdo z těch co tajemství skryto hry. Podivuhodná je tu věc, nebyl by život bez vajíčka. Když byla roka plná, kohouti nad ní mávali a radostně hodali. Vajíčka přetékala z rokle, vytávala se po strání a válela se věrič. Bouřka je uviděla ze zhora v obloži. To dovedu taky, křičela. Přelétla k mraku, na které měla hromadu kruh, převrhala ho a na celý svět se vysypaly kroupy jako spousta malých vajíček. Ale bouřka zapomněla, že má to s kroupami schovanou dům. Dům se protáhla po neři, jako v její se rozprostřela od východu západu. Bouřka ji uviděla. A ty potvoro, zakřičela hrozným hlasem, upadla zástěru z černého mraku a začala duhu honit po neři. Ale druhá byla rychlejší, byla rychlá jako sluneční paprsek. Nezapomeňte, bylo to dítě slunce. Šup, schouzla na zem a vběhla do jednoho kurníku na kurí nožce. Tam byly zrovna všichni kohouti, lepili si ocasy do copánku jako pomlátky, byly totiž právě velikonoce. A tu uviděli duch. Zůstali celý skoprněli. Co to je, křičeli? Je to pták nebo řeka? Proč nemá nožičku? Kde to má hnízdo? A byli zase rozčílení a šlapali po vajíčkách, která ještě nestačily odnést do roka. Au, křičela vajíčka. Au,
vychází, viděli, že je důle krásný. Zvenku slyšeli strašný zvuk. Hromy třískali, jako když bouchá vykutelný. Bouřka létala po světě a hledala důl. Převracela všechno vzůru nohama, vyvracela stromy a prohlížela jim kořeny, orala pole a špulchala lidi. Tmavá, zlá a zádistivá křičala v povětří, na zemi i na vodě. Ale kohouti se vzdor zpamatovali, uchlepali se a dali se do práce. Namáčeli ocasy do barevné záře, začali barvit velikonoční vajíčky. Hrdinky si napsali na červeno, aby se jim líp pracovalo. Vajíčka barvili na modro a žluto na fialovu, na zeleno a červeno. A když už byli skoro hotoví, přiletěla bouřka na hrozné větru, létla do rokle a do kuníku a objevila mě. Větrem jí vyzvedla i zhromadu vajíček vysoké vrátky. Vajíčka se rozpočkala po celém světě. A jak bylo od bouřky všechno mokré, barovat vajíček ušlo. Modré skořápky obarvily hnedé chrty, čekanku a vodu v rybníkách, šmolku a bandrsky na mléko. Zelené skořápky obarvily trávu a mlčení, červené jahody, jeřabiny a maliny. Žluté obarvily rozvité jeněný a zlatoušky. Fialové obarvily pávy a šištičky holší. Šištičky holší šustily jak je to všechno nové, jak je to všechno lepší. Teď, když jsme fialové, jak je celý svět hezčí. Kohouti radostí švehali ocasy sníh z rozbitých vajíček. Začalo chmelit, bouřka se utěšila a za chvilku i sníh rozstál. A bylo vidět modré nebe a na něm bílé bránky, pořádky vajíček, které kohouti nechci.